Meno Eva Sokupová je priaznicou kulturistiky a fitness na Slovensku veľmi dobre známe a pre tých, ktorí Evku nepoznajú, pripomeniem, je to bývalá veľmi, veľmi úspešná kulturistka. Aktuálne sa jej meno spája s najväčšou bodybuilding and fitness show v Európe, ktorá je známa pod menom Evels Pro Prague. Evka, som rád, že sa opäť vidíme po nejakej dlhšej dobe. Ja taky všechny vítam. Moja prvá otázka súvisí s Evels Prague Pro 2013 s druhým ročníkom. Koho všetko už máte zahovoreného a koho všetko ste oslovili s ponukou súťažiť v Prahe? Myslím, že to bude 19. oktobra. Ano, letos 19. je to o týden dřív než loni. Podařilo se nám posunout datum a ještě než ti odpovím na otázku, tak hned přeskočím k dalšímu ročníku, protože příští rok, ten třetí, se sejdeme ještě o týden dřív. Takže tohle je, myslím, hrozně důležitá zpráva pro příznivce kulturistiky, protože vlastně Evels Prague pro 2014 bude pouze 2 týdny po Olympii. Takže to je zase skvělá zpráva z hlediska přilákání závodníků. Ale teď tvé otázce. Tak ukazovala jsem ti svůj seznam těsně před. Řekla si, že jsem tam snad nikoho nevynechala. Takže pro všechny. Snažila jsem se opravdu udělat ten nejlepší výběr všech těch nejlepších závodníků na světě. Ve všech, respektive v obou kategoriích, Open i 212. Nikoho jsem neobešla a všechny poctivě měsíc co měsíc obesíláme e-maily a zveme. Převážnou část jsme těch nejlepších jsme kontaktovali osobně, ať už setkáními na FIBu nebo v Kolumbusu nebo na jiných akcích, kde jsme se měli možnost setkat. Určitě ti, kteří se o to zajímají nebo nás trošku tak sledují, tak viděli moje zběsilé fotografie, kde se vrhám na závodníky a snažím se je vším možným způsobem přemluvit. Takže kdo? Zatím mám sice podepsaných 6 závodníků, ale rozjednaných máme, dá se říct, podstatnou část. Jenomže samozřejmě každý závodník má před sebou teďka jenom ten svůj závod a ty kontrakty většinou nechávají ty podpisy až na poslední chvíli. Takže teďka by bylo ode mě takové nefér, kdybych zveřejnila, koho máme už přislíbeného, protože od nich nemám třeba kontrakt podepsaný. Můžu jenom říct, že usilujeme, a to bude taková, doufám, dobrá novinka pro všechny, strašně moc usilujeme o Kaje Greena. Takže snad, věřte všichni, že usilujeme o to, aby se nám to podařilo. Kaj Green je v portfoliu společnosti Flex, alebo časopisu Flex. Zřejmě a přitom pomáhá i Robinček, je to tak? Ano, Robin je můj velký pomocník. Teďka před 2 týdny v LA jsme se znovu domlouvali na strategii, jak ty kulturisty nepořádne, protože oni opravdu někteří neradi odpovídají na e-maily, jak prostě je co nejrychleji dotlačit k tomu, co my potřebujeme obě dvě strany, to znamená k naplnění toho portfolia závodníků. Spolupracujeme vehementně, já mu zasílám seznamy, z koho potřebuju potlačit, kdo už mi odpověděl. Je to symbioza, jsem mu za to vděčná. Zrejme okrem Kaja Greena chcete dotiahnuť do Prahy aj Jay Cutlera, určite Sean Rodena, Branch Warrena a Phil Heata, že? Ano, všechna jména. Bohužel Phila Heata už musím říct, že nebudeme mít. Phil se strašně moc omlouvá, protože hrozně ho naše akce samozřejmě zajímá, hlavně z té finanční stránky, protože je adept na výhru a $60,000 je pro každého závodníka krásný bonus. Bohužel už měl z loňska na tento datum nasmlouvanou akci, ale zase už jsme, tak jak se říká, na 90% domluvený na další akci, která má proběhnout příští rok na jaře, nebudu říkat která. A jestli se to všechno podaří skloubit, tak tam přislíbil, že by přijel jako host. Já takisto nebudem rozvázat tu akci v roku 2014. Vím, že bude koncom května, mája. Vlastně bude určená pro kulturistou nejen evropský, ale pro celý svět. Je to tak? Je to tak a definitivní datum vypadá to, že bude druhý týden v červnu, to znamená první je ten přelomový, takže to vychází na ten druhý týden, už je to stanovené datum. Ale nemůžu ještě říct, jak ta akce, vlastně o co se jedná, ale bude to opravdu celosvětová akce pro celosvětový svátek pro všechny kulturisty. Skvěle, počkáme, kým prebehne oficiálna PR akcia, alebo vlastne oznámenie o tejto akcii, potom sa vlastne budeme rozprávať aj o nej. S prvnou akciou Evels Prague Pro 2013 je aj amatérska bikini fitness Olympia. Aké sú tam tvoje ambície, prezradni?
Myslíš, že bych měla závodit? Ne, to byla sranda. Tak bikini amatér, samozřejmě opět budou tři kategorie. Chtěla bych, aby ta účast byla minimálně taková jako loňská, ale věřím, že loň jsem byla z toho trošku nervózní, protože samozřejmě poprvé propagovat takovou soutěž v amatérech není nic jednoduchého. Takže jsem opravdu musela naplnit hodně sil, aby se to do těch federací, tady ty informace dostaly, a nakonec ta účast byla dobrá, ale to už se nám závodnice hlásí sami, takže opravdu musíme usměrňovat, aby se přihlašovali tak, jak je nutné, to znamená přes Národní federace, že nemohou sami a tak dále. Takže teďka jenom se tak modlím, aby nám stačil hotel. Rozumím. Odišla pozvánka aj na Slovenskou asociaci kulturistiky a fitness. Opäť otázka pragmatická, kvôli tomu, že Slovenky vyhrali na majstrovstvách Európy všetky kategórie. No tak, co chceš slyšet? Já jsem Milanovi Čížkovi, prezidentovi, říkala: Milane, letos je to na vás. Máte skvělé ženy, ještě neví, ale určitě s tím počítá, protože já s tím taky počítám, že přijede jako rozhodčí. Ne, že by jim nadržoval, nemusí, protože ty ženský jsou skvělý samozřejmě, takže já si myslím, že asi by to bylo divné, kdyby to nebylo ve slovenské režii. Víš, já verím, že Slovenky přijdu v dostatečném počte, v hojnom počte, a já verím, že víťazkou amatérskej olympii sa teraz stane Slovenka. Tým pádom by to pre Slovensko znamenalo to, že po Jarovi Horvatovi by sme mali dievča, ktoré bude mať priamy postup na regulárnu olympiu. Je to tak? No, zatím je to v jednání, že to bude pro karta, a jestli to bude přímý postup na olympii, to je ještě otázka jednání s Robinem, protože tahle ta část ještě není vyjasněna, ale pro karta je jasná. Ale skôr ako skončíme, bolo by dobre povedať ešte niečo na tému vstupenky, kvôli tomu, že Slováci sa pýtajú, či si môžu kupovať vstupenky aj na Slovensku, to je prvá vec. A druhá vec, či môžu si to kupovať napríklad aj prostredníctvom ticket portálu. Z toho dôvodu, že ticket portál funguje aj na Slovensku, aj v Čechách. My dávame na našich stránkach informácie o tom, že kde si môžu kúpiť vstupenky, ale to je český ticket portál. Takže ako to bude s dostupnosťou vstupeniek na Slovensku? Tak vstupenky teda prodáváme opravdu přes ticket portál, a letos máme novinku, že vlastně vstupenky si můžete koupit přímo na našich webových stránkách, kde si kliknete na vstupenky, kup si vstupenku, je tam přímo proklik na ticket portál, takže přímo z našich webových stránek evelsprague2013.com, a teďka jsem to řekla určitě špatně, Robert mě zabije, ale prostě přes naše webové stránky se dá koupit. Je to klasika, buď platba kartou nebo převodem, není problém. Jasně, zřejmě aj v tomto roku dostaneme nějaké vstupenky do nějakých propagačních akcí, je to tak? Určitě, už teďka jsem se domluvala s naším PR manažerem, že do první vlny jde vlastně přes všechny naše mediální partnery, minimálně teďka 60 vstupenek do akcí, soutěží. Jak jsem říkala, to je první vlna a budou následovat další, takže máte možnost získat vstupenky nejenom přes ticket portál jako koupy, ale samozřejmě se aktivně zúčastnit různých soutěží a získat je jako bonus. Chtěla bych říct, že ještě do konce července je možnost si koupit vstupenky velmi levně, protože jestli sledujete naše stránky, tak je máme opravdu do konce července za super ceny a dá se koupit vstupenka na Evels za 590 Kč, což si myslím, že je opravdu letos vstřícnost, a chceme, aby tam opravdu měli se možnost dostat všichni fanoušci. Takže neváhejte a máte poslední týden na to opravdu si koupit za kačku v uvozovkách vstupenku na perfektní show.